Astra, Astra 20. Napiš si 012, omezení osobní svobody a je to prosím tě bez donucováků, bez zranění, jo? Prosím tě, náměstí republiky 1, zavolená policie České republiky, dechová zkouška u řidiče, 1, jo? 20, jedu ti tam, místní oddělení, Bélická. Jo, díky. Pane řidiči, předložte mi doklady, potřebujeme řízení motorové vozidla, jestli u sebe máte. Ano. Stačí? Výsledek dechové zkoušky 0,0. Já vás teda tímto vyzývám, abyste se podrobil testu na přítomnost omamných a psychotropních látek. Souhlasíte? Vyplázněte na mě. Takže pane řidiči, pojďte se podívat na ten test. Jak jsem vám vysvětloval, co je, tak vidíte, že máte pozitivní stěr na THC a možná tam trošku prosvítá ještě amfetamin, metamfetamin. Dne 2.3.2024 v čase 2 hodiny 40 minut vás omezujeme tímto na osobní svobodě pro podezření spáchání trestného činu. Jo?